nám nezbyde, protože nebude prostě jako nejde do střetu jako tým prostě s těmi chodci, kteří tam jsou. Za druhý, já se těch dotací nebojím. Naposledy jsem, myslím, asi v lednu posílal na finanční odbor paní Kimerový. Jsem posílal, děkuju, jsem posílal vlastně nějaké výzvy, které proběhly a tam i dotační tituly, které vyhlašuje ministerstvo, tak tam jsou vždycky na budování cyklostezek a budu se opakovat. A za druhý použiju logiku, teď se tady bavíme jako cyklisti, který jezdí, tak z Rooseveltovy ulice nikdy nepojedu prostě do Zámecký. Prostě to odbočím doprava, kolem Pravřídla na Zámecký náměstí k Gimplu. Tak jak se to navrhovala ta trasa, kterou vlastně se shodl výbor pro dopravu dotace. Protože budu šlapat do kopce, anebo prostě pojedu už, dá se říct, stejně v provině, kdy v Rooseveltově tam sjedou po těch 3 schodech, nebo po kousíček víc, a projedu kolem Pravřídla na Zámecký. Takže to si myslím, jako, že vést to až nahoru jako k rybníku, že je zbytečný. A třetí věc je, která se tady ještě nezazněla, ale pro mě je hrozně důležitá. Právě ta varianta, která původně vypadá jako, že velmi výhodná, že bude kolem stadionu, tak se záhy může stát, že nebude vůbec také výhodná. Protože tady je to i napsané, že vlastně místo zimáku bývalého má být Kaufland. Asi víte, když Kaufland vyhlásí rečeta za 5,50, co se děje u současného Kauflandu. Tam prostě, abyste se báli jako pohybovat, jet, nedej bože. Takže se obávám, že až budou lidi nadšení z toho, že koupili prostě rečeta za 5,50, tak v té ulici bude stejně nebezpečno, jako je třeba na té alení. Takže jestli budeme překonávat krizový uzel, řekněme u a pojedeme dál v pohodě a povídáme si nějak ten Kaufland, anebo jestli pojedeme doprava po rovině a zase se budeme muset vyhnout lidem, kteří nastupují na NHD a přejedeme pak do dodateční. Je to s obou stran, je to podle mě stejně složité. Myslím si, že lidi asi nakonec si vyberou spíše tu. Lidi jsou přirozeně líní, takže si vyberou spíš i tu rovinku, která možná je o 300 metrů delší, než prostě aby tam šlapali byť do Míra, popečka na hlavě stadionu, si myslím, že prostě byl do rovině doprava a pojedou dodateční. Zase značená křižovatka na konci, kterou můžou v pohodě překonat vlastně po současné roztačení a budovat nový, řekněme, přechod. Já jenom kratičce fakt technická. To, co říkal Hinek a Petr Najman, jasný. Ano, z logiky věci nejkratší cesta, jak pro koho, pro děti úplně bezpečnější. Teď se nebavíme o ano nebo ne, no to není černobílé, obě varianty mají své pro a proti. Ale já teda trvám na té odpovědi, proč teda revokujeme 2krát přijaté usnesení zastupitelstva. Proč to nemá žádnou váhu? To je pro mě politická otázka číslo 1. Potom se můžeme schválit, co chceme, když to bude po třetí znovu revokováno, tak to nemá smysl. Proč tedy nerespektujeme to, co jsme 2krát přijali? Fakt mě to zajímá. Jinak chápu, co říkal Hinek i Petr Najman, je jasný. Je to úhel pohledu, je to otázka bezpečnosti a obě varianty mají svý pro a proti. Můžete na to někdo odpovědět? A nám za technická. Si dobře pamatuju, tak usnesení 11.12.2015 týkající se rozpočtu. Pardon. Tak ještě jednou lépe. Omlouvám se. Usnesení poslední, které máme z 11. prosince 2015, kde naposledy bylo zmíněno cyklostezka, týkalo se rozpočtu a zařazení 200 000 do rozpočtu. Tak se týkalo zařazení 200 000 do rozpočtu s variantou 2. Nikde není napsáno, sice je to na projekční přípravu cyklostezky Šanov, rozcestních cest, Řetenice a Tomka a o 200 000 na navázání styku s partnerskými městy. To je změní usnesení. Tam nikde není přesně vydefinováno, kde ta cyklostezka, tam je napsáno odkud, přes co, kam. Tady o tom mluvili, ale my jsme to už bylo pokud naše. Já vím, ale pokud se opíráš o usnesení, tak se oni můžou přijít taky. Ale takhle, já bych chtěl se tady zasekat nějakých pozicích. Prostě každý k tomu přistupujeme z nějakého svého pohledu. Ale pokud tady slyším, že já vybudovat cyklostezku, evidentně v Alení vybudovat cyklostezku, jejíž součástí bude značka Cyklisto se sedí. Se na mě, to mi přijde postavený na hlavu. Já vím, ale v místě teda, kdy má cyklista, tam nesesedne ani jeden samozřejmě. Takže to prošvihne přes tu poměrně velkou zastávku u obchodního centra galerie. A tam ten konflikt evidentně je největší.
Jinak jako jestli to bude tam nebo tam, pro mě je důležité, že já nebudu muset budovat v zeleném pruhu, který odděluje velkou komunikaci od bytových domů. Nebudu muset budovat něco dalšího, co mi ubere tu zeleň v tom centru. Dobře. Ale je to naše ještě navíc, jo? Já rozumím, je to naše, ale bude to investice jako blázen a přitom stejnou službu udělá to, když udělám společný chodník až nahoru ke stadionu. Pak tam pustím cyklistu, který projede v podstatě nulovým provozem a napojí se na původní vaši konečnou trasu dole a tam bude mít zase přejezd značený pro cyklisty stejně jako v Alejní ulici, který vy máte navržený kousek dál před křižovatkou. Jinak, pane Součku, ukažte mi tu křišťálovou kouli. Já chci vidět. Jako, jestli teda budeme tady... No, já děkuji řídícímu jednání. Ano. Já mám technickou stále. Ne, já mám technickou. Já jsem se řádně přihlásil, ale mi skáče se do řeči. Dobře, ale já technicky reaguju na to, co říkal, já nedávám příspěvky. Já technicky reaguju na pana Součka. A že to je stále technické. Jestli teda víte, že tam má stát Kaufland, tak víte víc než já. Vy to máte v důvodové zprávě. materiálu to je. Dobře, ale To je možná z těch informací, ale dobře víte, že v platném územním plánu není možné, aby tam stál Kaufland. Tak dobře. Já to vím, ale tak já se opírám o podklady, které jsme dostali z města. Mimochodem, cyklista pojede bude připadat, že to bude hodné. Děkuji. Já bych rád, kdybychom mohli ocitovat celé to usnesení. Tam se říká v jiném bodě, bere na vědomí zprávu výboru. A v této zprávě byla přesně popsána celá stezka. Kdo tomu nevěříte, můžete se teď hned podívat na web statutárního města Teplice, kde jsou všechny tyto zprávy vyvěšeny. Takže tam je jasně napsána, jaká ta trasa má být, jsou tam všechny detaily, tak jak je to tady ode mě napsáno, je tam samozřejmě i to Lauberu náměstí, takže o tom se nemusíme přijít, samozřejmě si pamatujeme, o čem jsme tady mluvili. V tomto bodě, kde jsme zařazovali těch 200 000 do rozpočtu, tak samozřejmě to je bod, kde se skutečně zaradilo 200 000 na to, aby se ta cyklostezka mohla vyprojektovat. Nic jiného. A v té zprávě o činnosti výboru DODO bylo jasně napsáno cyklostezka zase. Tak a ještě takovou drobnost, o které jsme si tady moc nebavili, která by zajímala třeba dopravní policii. Vždycky u těch tras, které se navrhují, ať už je to cyklotrasa, zase po pěší, nebo je to cyklostezka, nebo je to nějaká nová komunikace, tak se zkoumají ty body, které jsou kritické z hlediska bezpečnosti dopravy. Takže stávající naše cyklostezka, která vede okrajem Řetenického parku, má jeden takový bod, a to je přejezd Duchcovské. Tam prostě s tím si nevíme nějak rady, tam nemůže být podjezd ani nadjezd, je to úrovňové křižování, je to nebezpečné. Takovýhle bod tady máme také. A je to křižovatka, která je s obyčejným přechodem, je to u silnice, u ulice Denisovy a tato trasa se mu vyhýbá. Jako závěrečný argument v té trase, která je navrhována v dnešním bodě 29, budeme v nejbližší době stavět zimní stadion přímo v té trase. A ať už tam bude Kaufland nebo cokoliv jiného, budeme v místě starého zimáku stavět něco nového. Čili tam v nejbližší době, rok, 2, 3, bude evidentně několik let. Takže pokud chceme samozřejmě, aby ta cyklostezka, je to jedna cyklostezka napříč městem, něčemu sloužila v dohledné době, pak ta trasa přes Jateční, i s tím sjezdem, který je z Rooseveltovy, nám umožní za prvé bezbariérový sjezd té Rooseveltovy. Jestli to nevíte někdo, tak naše město je proslulé jako lázeňské město pro kočkáře, pro lidi s pohybovým ústrojím narušeným. A za druhé, my se tím vyhneme tomuto krizovému místu. Samozřejmě je na zastupitelstvu, jakým způsobem a přijímáme ve stejné věci třetí usnesení. Možná by nebylo špatné, abychom se dohodli
pokud to usnesení není dostatečně jasné, abychom ho vždycky specifikovali, protože jinak se vystavujeme tomu, že si z nás budou občany našeho města dělat šoupky. Děkuji. Pan Gasal. Krátce, ve první usnesení schvalujeme navrženou cyklotrasu. Žádné takové usnesení předtím nebylo. Brali jsme na vědomí zprávu DODO a zařazovali jsme položku do rozpočtu. Nikdy v předcházejícím usnesení jsme neschvalovali trasu tak, jak je to dneska předkládáno. Konkrétně schvalujeme nějakou variantu. Čemčí technická, jo, Já bych jenom já si myslím, že než se budou prodávat rajčata za 5 korun v místě stávajícího zimního stadionu, tak to do té doby možná dřív Teplice vyhrajou první ligu a potom tam v podstatě na Spartu a na pohárových utkání bude chodit tolik lidí, že ti cyklisté neprojedou v době toho utkání ani kolem stadionu, ani v podstatě tím průchodem, který chodí z města a od nádraží, takže možná jako budeme mít zablokované ty trasy na chvíli. Nicméně, já bych úplně nejradši, aby jsme teda označili a udělali obě ty trasy a potom, aby jsme neměli, jak si nemuseli mít křišťálovou kouli a mohli jsme potom v podstatě to změřit, kolik je lidí tam a tam. Nicméně, já si myslím, že to reálný není, já si myslím, že se dneska přikloníme k jednomu nebo k jedné nebo druhé variantě. A já jsem jenom tady chtěl poděkovat ať lidem z DODO, ať lidem v podstatě z vedení města, že konečně v podstatě mnoha letech je tady první konkrétní návrh a námět na to v podstatě, jak tu cyklodopravu v Teplicích řešit. Myslím si, že není zcela optimální, ale v podstatě, když budeme na optimální řešení, tak nebudeme mít nikdy nic. Myslím si, že tohle je velmi rozumný, ať jedna nebo druhá varianta celkem jako velmi rozumná varianta. A v podstatě pojďme prostě, jestli tady zváží varianta 1 nebo 2, je z mého pohledu jedno, mě prostě já si můžu představit jednu i druhou. Nicméně opravdu chtěl bych jak výboru pro dopravu a dotace DODO, tak v podstatě poděkovat města, že konečně v podstatě přišlo s něčím konkrétním, jasným a v podstatě hmatatelným. Takže za mě prostě budu mít podporu klidně oba. Jako nemyslím vážně, nemusí návrhová komise zapisovat to, že bych chtěl, aby se stavily obě dvě varianty na jedno, že by to bylo stejné. Ale děkuju. Dobré odpoledne ještě jednou. Já si myslím, když máme-li teda uvažovat o tom, jak předejít dramatickému průjezdu alejní ulicí, že by bylo daleko rozumnější od Gimplu jezdit rovnou zelenou ulicí směrem na náměstí Svobody a tam to teprve ohnout nahoru na tu křižovatku k tomu podjezdu, průtahu a tak dále. Já se hlásím, začínáme projektovat, to je nadějný. Technická, pak Kolíček ještě. Já bych s dovolením, vážení kolegové a kolegyně, vás odkázal ještě na zprávy našeho výboru, které jsou na webu. A tam se dočtete, že jsme připravili návrh celého systému cyklotras a cyklostezek, které se konají jaksi v těch 6 katastrech, které jsou územím statutárního města a vedou směrem Výpadovka na Ujezdeček, Výpadovka na Bílinu a tak dále. Čili ta trasa, kterou tady navrhujeme, tak ta právě v tuhle tom může mít své další pokračování směrem dolů jako cyklotrasa na Téčko a to potom podle nádraží na jednu i na druhou stranu a v návaznosti samozřejmě na ty další trasy, které jsme tam navrhovali. Ať už je to na Prokopku, nebo je to směrem na Dubí, nebo je to směrem na druhou stranu. Takže vždycky bychom měli i tohle zohledňovat a doporučoval bych, když už máme vyřešeno na webu města, abyste se na to podívali, není to dlouhé, je to velmi stručné zápisy a tam právě na 2 stránkách si to všechno můžete přečíst. Děkuji. Já trošku začnu, je zase paní Říma má technickou. Když už se začal mluvit, ale to dám. Já bych prosila vysvětlit, jak je možné, že máme v územním plánu, že bude sportoviště a vlastně nám to materiál dostali, že tam bude kaufland.
Tak, ještě. Takže, pardon. Z čeho se takový materiál dostupnosti sestává? Musím se teda říct po opaku. Materiál dostupnosti se sestává z takzvané košilky, což je první stránka. A pak na druhé straně je napsáno, co je obsah. Příloha číslo 1 důvodová zpráva, což je tento text na první stránce, ten dvoří odbor. Příloha číslo 2 je textová část, popis cyklostezky, vypracoval inženýr Vladimír Budinský, pro dopravní stavby Čkaj a tak dále. Ten sbíral informace a od vlastníka pozemku, pana Třešňáka, získal informaci, že by tam chtěl vybudovat oplát. Jak se to dostane do důvodové zprávy, já nevím, protože v důvodové zprávě města to není. Ale v příloze vypracované panem inženýrem Budinským to je. Jestli vám taková to odpověď stačí. Tak, já bych se vrátil na začátek, co vlastně chceme, to je ten základní problém. Cyklistika je určitě moderní, bezvadná, akorát jsou města jako Hradec Králové, Pardubice, jedna, kde má ta cyklistika do práce dlouholetou tradici. U nás spíš je rekreační. Když jsem se podíval do té mapky těch rekreačních cyklotras, tak, nebo cyklostez, to je nádhera. Máme jich tady poměrně hodně, blízko máme, dokonce můžeme jít až do Hamburku za chvíli, podél Labe, ale to jsou pořád rekreační. Trošku problém je s těmi místními. Evropská unie, jakým dobrým zvykem, najednou úplně změnila strategii. A jak dřív podporovala ty rekreační, tak teď se rozhodla, že bude podporovat jenom ty do práce. To je také důvod, proč se vymyslela tato trasa, aby jsme mohli jaksi obejít tu podporu, že když napíšeme, že je to do práce, tak se dají získat i dotace. Když napíšeme, že je to rekreační, tak dostaneme pet. My nikdy nebudeme městem takovým tím klasicky cyklistickým. Vždycky to bude spíše rekreace. A vzpomeňte si, když jsme odborníky nechali vypracovat trasu přes Řeteňský les, kterou jsme my nevymysleli, vymysleli opravdu odborníci. Ono ani odborníci nás nezachrání. Mně se skoro chce říct stejně jako pan Kasa, udělejme obě studie, ono už to tolik nestojí a pak se rozhodněme. Jako, že bychom projektovali sami, prostě namalovat, pane Kohlíčku, do mapy, to já vám tady namaluju věci do mapy a najednou narazíte, tu je jednosměrka, tam je tohle. To já bych taky chtěl to šikmé parkování, co jsem mám přivez z Prahy, jak se šetří úžasně místo, že auta stojí do kopečka, než mi ujistili, že to jde jenom tehdy, když tam nejsou náhodou mělké sítě. Když jsou tam mělké sítě, tak se musí ty sítě všechny za obrovské peníze přestavět, ale potom ušetřím teda na to parkování. A takhle to ze vším. Je hezké, někde na Velnuškách, my tady uděláme úžasný cyklistická Velnův Teplice a růžový kola, oranžový kola, bude to bezvadný, pak elektrokola, už je tady firma, co bude počovat elektrokola. Akorát, že ta realita je trochu jinde. Budou jezdit zaprvé, přesně to tady řekl Petr Najman, cyklisti budou jezdit tudy, kudy se rozhodnou. Ba i automobilisti budou jezdit tudy, kudy se rozhodnou. Některé zkrátky v Teplicích jsou pro mě úplně neskutečný a třeba profíci vědí, to bych v životě tam tudy nejel, tudy jezdí oni tou polkerovku a tam tudy naši profíci. Mě by to ani nenapadlo tam tudy jet. A když jim zakážete, protože to je taky moderní, jak to tady zarazíme a zakážeme, tak oni vám zase budou jezdit jinudy a tam vám to zaplní. Takže pojďme k tomu přistoupit, že všichni chceme, já si teda myslím, že většinou chceme kolo pro rekreaci. My jenom máme problém na tu Barboru se dostat tím městem, který je historický. A kdybyste se zbláznili, tak nerozšíříte ulici u Kamenných lázní a Bohatých lázní, protože jsou takový, jste museli zbourat ten blok. Jestli jsme takový fréři jako některý země, že zbourají celý blok těch historických domů a udělali tam pořád silnici, tak to je dobré. Já vždycky odpovídám pacientům, když říkají, že tam jezdí auta kolem lázeňských domů. My jsme bohužel nemáme lázně v lese, my je máme ve městě. A jsou to taky občaní, kteří jezdí do práce, do školy, do školky. A moje poslední věta vždycky těm pacientům je, víte co novýho, vy nás nevolíte. Jo, vy nás jste v podstatě ukradeni. Sice vás potřebujeme jako pacienty, ale vy taky respektuje, že tady 50 000 obyvatel, kteří mají svoje problémy a svoje starosti. Kdo z vás počítá s tím, že budou všechny rodiče vozit děti do školy autama? Když to vidíte, co se děje, my jen dostavíme na parkoviště, tak můžeme začít úplně znova. Protože počet aut roste geometrickou řadou. Já jsem v Praze konstatoval, že až tam svítězí ty automati, který už v názvu mají ten teror. Automat, dejme mat autům. To už je přímo v názvu, ten terorismus. Tak tunel Blanka bude úžasná, takovou cyklostezku nemá nikdo na světě.
Auta tam nebudou smět, dají zákaz jezdu a bude se tam jezdit na kole. Takže já vás vyzývám k normálnímu rozumu. Řešení asi nějaký kompromisní. Ale to není žádný, mě to je jedno, pro boha, já na tom elektrolevám dojedu po schodech a všude, mě to je šumafuk, já jsem jak Sagan, jo, ale a dokonce ani nevozím teda zatím, až budu vozit tu hlučku, tak možná budu na jedné lodi s těma, který, ale rozhodně nechci jezdit po Duchcovský ve smradu po nějakým pruhu, to teda fakt nevím, jestli někdo má takový zájem. Takže jenom na konto Baracka Holíčka, opravdu Jaromíre, do mapy je jiný malování než realita. Kdybychom na to měli peníze, tak bych si představoval, že nám zpracují obě tyto varianty, ale včetně nákladů, že tam je to jádro pudla. Ty náklady na tu druhou variantu jsou o 10 čárku větší než tu první variantu. To samozřejmě nikdo neříká, že to platit nebude. Jo, tak to jenom, aby bylo jasno. Už bych se rád dopracoval k návrhu. Nedopracuju, pan Solík. No, protože se Já bych doporučil panu primátorovi, aby se zabýval dopravou. Já si ji zabývám teprve 17 let. A když se podívám na tu variantu, která tam je, a kdybych seděl v radě, tak bych to věděl samozřejmě, ale já tam nesedím, tak jistě bych věděl, že když se budou tohle věci na kabely, tak je povinností potom ten terén upravit. To jsou samozřejmě náklady. A my jako město do stavebního povolení dáváme podmínky. To jistě by mohl vědět pan primátor jako člen rady. A až Senátu se občas podívá na výbor, který se zabývá dopravou, bude o té dopravě také moc vědět. Tak jenom malou technickou, vy jste si všimli, a to je pro veřejnost zpráva, že celé město je rozkopané, dokonce i v místech, která jsme zcela nedávno úplně rekonstruovali. Důvodem je překládka sítě 10 kV na 22 kV. Čes je na tom tak, že vás ani nás se vůbec nemusí ptát. On si může kopat jak chce. Takže námitka občanů, že přece město dělá nějaký koordinační porady, kde ty sítě říkají, co kdy bude, tak to sice dělá, ale mě to je velmi, já už pomalu se bojím jít dolů do Šanova, kde tam asi 2 nebo 3 roky tam trpěli, že tam dělala ta společná akce a oni to znova těsně před Lázenskou všechno rozkoupají, když začíná sezóna. Takže takovýhle úvahy, že vám třeba někdo může tu vaši krásnou cyklostezku za miliony klidně rozkopat, ono to není tak, že vy po něm můžeme, to je nesmysl, že po něm můžeme něco chtít. Ten čas musím říct, že ještě je na nás slušný, protože někde jsme měli vyzájmy, například, aby nám tam neprobourávali ty zahrádky a šli pro tlakem, tak nám ještě vyšli nám vstříc v tom, že někde to dávají do, nejenom, že tam udělají tu šajsnu, ale že nám to dají celý kontík dohromady. Ale ptát se nás rozhodně nemusí. A ty sítě budou pokračovat pořád dál, bude se kopat, protože silnice a letiště nejsou nikdy dohotovené, vždycky se budou dohotovovat. Takže vy si nakrásně můžete za velký peníze a proto já trvám na tom, aby, ať bude varianta jakákoliv, aby než se schválí realizace, tak jsme věděli, kolik to bude stát. Alespoň řádově. Jo, protože skutečně ta naše varianta byla mimochodem vedená tím, aby to bylo levnější než ta velkorysá. Nic jiného. Tady žádný spor není, tam jsme všichni najední, všichni chceme, aby jsme nějak bezpečně mohli jezdit, ale zase musíme si uvědomit, že Teplice nebudou nikdy tím městem, nebudou, to bychom museli narovnat, prostě tady je to jiný než nikde jinde, není každé město stejné a nedá se brát příklad někde z Holandska. Už teď se nám jeví, že ta stezka přes ten Šanov s ohledem na to, co se tam teď děje, není úplně optimální. A varuju vás před tím, společný chodník pro kola a chodce, vzhledem k tomu, jak se chovají obě strany, je nereálné. Budeme mít tak úrazy, žaloby, pojištění, protože ty lidé se nedokážou ani na těch velkých cyklostezkách, kde jsou skatey, kolečkový brusle, kočárky a kola, tak tam dochází k věcem opravdu některých velmi tragických. Znáte příběh, kdy 2 stránky zákona jsou o segwayi v Praze. Za normální okolností by ty segwaye nemohly nikomu vadit. Ale vždycky se najde z odpuštění nějaký hovado, který se chová jak hovado, když mě málem zabil v tom Šanově na tom kole, když vyjel za barákem u té večerky tam. Prostě někteří lidé se chovají jako blázni a platí to i o řidičích, ale ty žádným zákonem ani žádnou vyhlášku, prostě normální chování, to je dlouhodobé. Takže já bych chtěl jenom, aby toto se také bralo v těch úvahách o tom, co děláme. Tak ten výbor není, nikdo se nehlásí, takže hlasujeme o čem?
Je tam protinávrh, Hlasujeme teda ne? o protinávrhu Vítra Kohlíčka. Ano. Ano. Ten, co nám dal Ten, dneska. co nám dal s tou premisou, že odstavci 1 je Šanovský a ne Šinovský a Já udělal s těma opravenýma chybama. Šanovský pak neexistuje, takže nemůžete ale dobrá, přesto se před. Takže hlasujeme o protinávrhu a poté, pokud neprojde o návrhu. Dobrá, takže pozdělce budeme hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Schváleno, výborně. Takže tím jsme se pořádali s materiálem číslo 29. A jsme u materiálu 30, úžasného prodeje hrobového příslušenství. Hrobka. Paní Zuzana Macháčková požádala o prodej hrobového příslušenství hrobky číslo 12 6B za cenu prodejní 42 630 korun dle znaleckého posudku. Rada města doporučuje prodej hrobového příslušenství Zuzaně Macháčkové za cenu dle znaleckého posudku. Má někdo jiný návrh, námitku? Není tomu, tak budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? 27 a vyhlašuji 10minutovou To dáme, ne? Zdravotní. Nemusíme kouřit. To je už neznamená, že to bude. No, jinak to je látka, protože jsou různé varianty. Ta varianta je starý, Správně něco jiného přichází. součástí materiálu. Je možný, že ještě když bude ve finále, jak to pár jako padlo, a dokáže to kouřit. Já šel a říkal, Když tam chcete věc, když chcete věc, proto jsem to vysvětloval, co je specifické trasa. Cyklostezku lomeno cyklotrasu. Jo? Tak. No, ano, takhle, se pochodem toho jo? No, to se dá. Ale to je tam jako extrémně lovacký, v podstatě jako nákladová rampa toho obchodňáku, takže tam jako hodně často prostě stojí nějaký. Já myslím, že to znáš.
To se dá, jsou jednotné musím se zase dostat nějak nahoru. Já vím, Ještě tady se jdu dolů, vyznačit tam. Tak to má smysl, ale to mě ty lidi zabijou. Ale to se dneska je tam tolik parkovacích míst pod poboupáma, i nad těma obchodníma domama, Kdykoliv jsem tam byl zaparkovali, jsem šel na gymnáziu, tak jsem nakonec zaparkoval na tom parkovišti v Česklici. To já tak. Protože tam je to jasný. Tady prakticky nic. Ale ne, tam v tom centru města dneska vzniklo odhadujíte. Pod fontánou je patra parkoviště, tam jsou tam patra parkoviště a galerii, ještě jedna patra nahoře. Takže se si vyžádá, když ho autorizovaný útečník. Toto je minimálně takový plán 80 000 parkovacích míst pod těma obchodními domama. V centru města taky se vyjde 5 nebo 8 parkovacích míst zelené. To říct lidem, kteří jsou zelení, kteří tam bydlejí. To se proběhne. Já mám takový náměstí problém všichni spolupracují jezdí autama a dopadnou, Já jsem dvakrát se vyšla s Katarem, tam někde před tou Myslavkou. A vždycky si myslím, že jsi to ty. Tam je kluk neviděl zho. On je štíhlejší, mladé. Ale má podobný myček ty vlasy. Já si myslím, že možná to bude studentský místě, že tak vždycky se ho potkala tam jako v těch místech. Co? Není, máte. Nebojte, to se vyjádří. Jsi si byla zakouřit. Jo. Ty naše zále, to je nádhera. Pane tajemník, já mám to myslíte, nebo? Dobře, tak to jo. Já jsem měla první
To nemá cenu. Pane doktore, Ne, to je tam asi jenom připravit. Já tam mám pyžánko, ještě s cedulkou, jsem si ho koupila. Měli pečka, takže já osobně Prosím požadatele, aby se mluvili. Teď prosím. Prosím, zaujměte svá místa, to můžu počítat. Myslíte domov důchodců? Jo, myslíte domy prostě není, to jsou byty. No. To spadá pod nás. Něco já nevím, co velkou. Tak to paní. že se nemůže dostat do baráku, nebo že nemá klíč, nebo ztratil klíč, nebo co. Když je předtím. No, večer je tam cedula havarijní. No, máme ho, máme to je teď máme nově, tak nevím, jestli ty čísla budou fungovat. Jo. Zde holky volají nekrám, tak nevoláme. Takže opakuji, zaujměte svá místa, kde se zavírají. Pan Lévr zaujme své místo. Aha, promiň, já se jim přece tak hledám, kde se to dobrý, už je to skoro.
Je tam. Tak to říkám. Takže jsme bodu 31, vytvoření koncepce a prosím pana Zemka, tady má